táborské mužstvo má za sebou šestý přípravný zápas a znovu s vítěznou tečkou. U videa máme Michala Nováka, brankáře. Michal, jaké to bylo utkání? Tak utkání si myslím, že to bylo určitě náročné. Rozhodně tomu nenapovídá ten výsledek, co jsme vyhráli 7-1. Myslím si, že to bylo hodně těžké utkání, to aspoň pro mě. Ale kluci hráli jako opravdu výborně a pomohli mi hrozně moc a dotáhli jsme to konečně jako pěkně do vítězního konce. Jak už jste řekl, ten výsledek je hodně lichotivý, ale Havlíčkův Brod by měl patřit k tomu nejlepšímu ve druhé lize, byť v sousední skupině. Je to nějaký ukazatel současné formy Pohody? Tak myslím si, že určitě ukazatel nějaký to je, že to mužstvo tady tu kvalitu určitě mít bude. A musíme to prostě přenést do těch soutěžních zápasů. Aby jsme vybodovali prostě v té sezóně a nejenom vyhrávali přípravný zápas. Nabízí se otázka, jak bojovat s uspokojením po takovýchto výsledcích. Tak uspokojení si myslím, já si podle mě jakoby říkám, prostě musíme do těch zápasů nastupovat, jako kdyby jsme prostě nevyhráli žádný zápas, prostě furt od začátku, aby jsme furt každý zápas šli do toho naplno a aby jsme furt podávali nějaký 100% výkony a aby jsme se rozhodně neuspokojili. Příprava bývá náročná každoročně, ale pro vás je to letos mimořádné, protože při indispozici Davida Nováka jste byl v bráně ve všech 6 utkáních. Dá se to zvládnout, cítíte únavu? Tak zvládnout se to určitě dá, ale už to na sebe opravdu jako cítím, že jsem nějaká ta únava tam je, ale snažím se furt nějakým způsobem regenerovat. Když můžu, tak jdu později do práce ráno. Snažím se vyspat aspoň, no, se to nějak dovolí zvládnout.